Poď, Marku. Ješ. Pinku tady necháš! Pinka, jak já to zmáčnou. Je to zvláštní. Mě taky, mě taky. Asi tě nepočul. Dobré. Tak, Kubo. Toto sme tu ešte nemali. Hej! Ešte nemali. Hej! Ešte nemieli. Klid ve studiu, klid. Přátelé, doma všichni u televizních obrazů, jděte si vydechnout na tohletu, nebo tak, bramburky budou, všechno bude. Tady dochází k velkému finále, protože tady máme, nechtěl bych to říkat, ale dvě hvězdy dosavadních pokračování, protože to jsou velice výrazné osobnosti. Livie, věštkyně, Zuzanita, dívka, do které jsem se, teď už to můžu říct, zamiloval, jakožto Šváb. Ne, ale jak já se tomu říkám, teď vážně. Dobře. Ne, upřímně, je to takhle. Vy jste holky tady s náma úplně od začátku, i Livie, i Zuzanita, sedm dílů jste vydrželi. My s Juniorem s váma už máme určitý vztah. Neříkám jaký, prostě 24 náporů. 24 náporů jste odrazili, my s váma už nějaký vztah máme a teď si představte, jak nám asi je, že jedna z vás teď odejde. My to neovlivníme, je to pouze na tobě. Ty v tuhle tu chvíli položíš jednu otázku holkám, podle mě jedna je lepší než druhá, ta otázka, jak zodpovědět, to už je trošku asi jedno, viď, v tuhle tu chvíli. No, ale záleží, jako jestli ti polezu do hozelí nebo ne. To hozelí, ty nerieš to. Vůbec nezajímají se o to. Na seba pozeraj. Já jsem tady pouze nestranná polozábavná osoba, která se snaží rozředit hustou atmosféru, což se nám 7 epizod dařilo, až teď jsme jemně zaskočeni, nevadí. Polož otázku Lívy a Zuzany, tě holky ti odpovědi a potom si prostě vybereš jednu z nich a půjdeš na rande, který by ti mnoho chlapců, možná i dívek, mohlo závidět. Přesně tak. Uvidíme. Jdeme na to? Ano. Otázka. Město nebo vesnice? Začíná Lívia. Tak ja mám veľmi blízky vzťah k mestu, nakoľko som v meste vyrastala, ale zároveň mám aj veľmi blízky vzťah k dedine, nakoľko som trávila detstvo u mojej babky, takže ja by som to skombinovala. Ja v budúcnosti by som chcela žiť v meste, ale určite by som chcela mať aj nejaký domček, kde by som chodila vo voľnom čase na vesnici. Ideálne na Žehce. Haus Botenhaus. Zuzanita odpovedá. Myslím, že odpoveď je jasná. Ja som skôr taký mestský typ. A tým pádom, že ty akože si tam prezentoval, že máš rád dedinu, že vieš všetko, že kácať drevo, či jak sa to povie. Tak ja by som skôr potrebovala niekoho takého, že vieš, že kto má... Tak vezme, že do reštaurácie, skôr niekoho takého viacej elegantnejšieho. Ešte tajná informácia, ktorou ťa vyzbrojíme. To radši nestavná. Ne, a čo? Ani mi nepovieme o kom. Kamaráde, tohle to musíš vidieť, mne zvlhli dlane. Tajná informácia. To je v Morzovke teraz. Tajná informácia. Junior ti řekne. Čokoľvek, ale ja toto nemôžem povedať. Jedna z těchto dívek si ráda hraje na poddaného a dominu. Na tom není nic špatného, snad ne? Na tom je všechno skvělý, samozřejmě. No, hodnotíme kvalitu této informace. Běž a vybírej. Prese tak. Je mi líto. Děkuji. Lívia to vedela. Jaký je to krásný pár, děti. Na té vaší životní plavbě hodně štěstí. Ať je řeka klidná. Děkujeme.